Dámy a pánové, máme tady legendární moment. Mám na sobě sako, vedle sebe šampáňo. A dneska se mrkneme na Return 420. Dobrá. Jestli nevíš, co Return 420 je. Je to poslední level té nejlepší shitpost trilogie na Geodash serverech. Měli jsme tady Freedom 69, Ligmo a dneska to zakončíme tímhle levelem. Je to 17 minut dlouhý megakolab, který trval postavit 17 dní a stavilo v něm 17 různých tvůrců. Tentokrát bohužel ne já. A to nejen proto, že bych jsem byl pomalej a nestihl se do toho kolabu joinout, ale protože má level 17 částí a 17 minut, tak jedna část má jednu minutu a já si nedokážu představit stavit minutovou část. To bych za 17 dní určitě nestihl, ale pojďme rovnou na to. Napiju se šampáňa. A začínáme částí od Domči 26. Ano, na tebe si vzpomínám z Ligma. Viděl jsem jenom strašně málo částí, vlastně skoro nic, že tohle to bude úplná první reakce. Zkusím ten level nějak rejtnout, no, určitě to bude skvělý level. Ale na začátek, pojďme tedy na to, budu hodně kritický, protože začátek je první, co vidíš v tom levelu, takže doufám, Domču, že nesklameš. Dobrá. Hezké. Mohlo by tady být víc barvič. Možná nějaké pozadí. OK, tady máme pozadí. Clubstep monstra. Ano, hezké. Moc hezké. O, duhové bloky. Nine circles. OK. O, první Among Us. Dobrá. Nevím, jestli se mě úplně líbí, jak je to takový jednobarevný. Mohlo by tady být víc barviček. OK. Hezký zpátečka. OK, tady máme trošku duhový bloky, takže trošku tady těch barviček je ale málo. Já vím, že tohle je shitpost collab samozřejmě, ale nejde tady o to udělat featured level, i když by to mohlo získat rate, prosím. Ale říkal jsem, že na začátek budu hodně kritický. A tohle úplně není nejlepší začátek. Neříkám, že je špatný, ale na začátek je potřeba se nějak vycajchnovat pořádně, aby to lidi dosledovali do konce. Dobrá. Tady jsme měli takovou jinou, trošku šedou část. Zpátky k modré. Není to špatný. O, moment. A, OK. Přesouváme se už na jinou část, to už byla minutka. Dobrá, Swift. Nespomínám si z minulých kolabů, ale... Moc hezké. Nic moc extra se tady neděje. Ale... Líbí se mi to. Moc hezký glow. Hezký, o tomhle jsem přesně mluvil, víc barviček. Dobrá, tahle část je možná jemně prázdná. Mohlo tam být víc toho ohně. OK. Tady moc hezký. Moc hezký, Tohle je krásný efekt. A... OK. Přesouváme se do nějaké moderní části. Tohle bylo šokující. Ale OK. Shake abuse. Dobrá. Přesouváme se do další části. Revert Aidam Brooming Solace. Tady ty cirkuláky by mě připomínají. No to je jedno. OK. You will never escape. They're not what they seem. Kdo? Viděl jsem tady nějaké oči. Dobrá. Cool část. OK, děje se tady to hodně. Nestíhám to komentovat, máme tady všude blesky. Plno detailů v pozadí. OK. Teď jsme ve smíru. Tohle nechci hrát, tohle ne. Já jsem úplně zapomněl hodnotit gameplay. Budu si jak muset znova podívat. Dobrá, Lure and Deer, OK. Tady je apokalypsa nějaká. Hezké.
Ta dekorace mě připomíná hodně Freedom 69. Freedom 69 měl takovej styl jako opravdový shitpost. A tohle mě připomíná Freedom 69, ale s víc glowem, mnohem víc detailů. Religmo. Tam ta dekorace byla taková jako neúplně shitpost. Doufám, že jsem to hezky popsal. Ale je to takové hezké kombo. Ojojojo, 420. Tak jo. Hodně obyčejné deko. Není špatné, ale... obyčejné. Trochu. OK. Teprve jsme ve 20%. Hodně dlouhý. Mohl se tam toho trošku jít, ale teďka jedeme naplno. Úplně se mi to seká. OK. Tady je ta dekorace úplně naplno rozjetá. Šílené. OK. Je tady strašně velký takový mix hodně dobrých částí a míň dobrých částí. To úplně tak v Bleaku nebylo. Tohle možná zatím bude ta nejlepší část. Tohle je hezký. Tohle se mně líbí. OK, tady máme velký glow usage. Hezký. OK. Oči. V kovompové. Factory. We also produce boxes. Tahle ta část už mě dává takové ty Return 0 vibe. Wow. O ne. Memory část. Tohle už opravdu bude Extreme Demon. Tohle s velkou pravděpodobností nikdy nedokážu. O, tak tohle se mi hodně líbí. Je to tak jednoduchý, ale ty barvy jsou moc hezký. To nevím proč tak náhodou, ale tohle se mi moc líbí. Managing my groups in return. Tady to s groupama muselo být bolestivé. 1000 červenus. A 60 groupů, jestli používáme všech 1000, OK, to jde. Nevím, kolik měl kdo groupů. Ale tady OK. It's harder than Abyss of Darkness. Aha! Jestli je tady group limit jako v Ligmu, tak to muselo být opravdu bolestivé. Sun. OK. Jednoduchý, hezký. Hezký. Dragon Monst. To bude jméno. OK. Líbí se mi, že tady jsou ty guidy. I značení, jak já bych řekl. Hezký barevný kombo. Tohle... aha, tak tady už není značení. Tohle bude bolestivý hrát. Tahle ta část. Tohle vážně ne. Tohle ne.
Okej. Líbí se mi to deko, ale... Vážně tady ta zakrytá obrazovka, to vážně ne. Belox, já jsem si zapomněl dívat vlastně na jména. A Jirka, ano, vzpomínám si z dvou minulých kolabů, Dragon Monst, slyším poprvé. I dám Elixir, No Weaker, Twisted Up, u tady je hodně jmén, který neznám. Sai is by. OK. Tahle část se mi líbí. Je tady zase malá viditelnost, ale je to lepší než u minulé části, protože vidíš dopředu. Oh. Hodně jednoduchý, ale hezký. Trochu náznaky červené. Překvapuje mě, jak málo Among Usů tady je. The Dingle Brothers. OK, vážně mě překvapuje, jak málo impostorů, jak málo sus impostorů tady je. Počkej. Šipky jako rampy? OK. To mě ještě nikdy nenapadlo, ale to je strašně cool. OK, tahle část se mi líbí. Tohle je hezký celkem. Boss fight. Hezký. Tahle část se mi strašně líbí. Tohle bude asi jedna z mých oblíbených. OK. Líbí se mi ten efekt pozadí. Já jsem zase nehodnotil gameplay vůbec. O, aha, tak na to se napiju teda. Kebab. Asi to zdám s gameplayem. 17 minut tohodle. OK. Hezký pozadí. Já jsem zapomněl na to, že možná někdy trošku kritizuju deko, ale nesmím zapomenout na to, že tohle je 17 minut dlouhý level. A už teďka je to problém otevřít v editoru, že nějaké hyper... A tohle je hezký, moc hezký. Že nějaké hyperdeko tady vůbec nemůže být. To musím taky respektovat. Urost GDPS, website. Ojojoj, teď začínáme tady s hackováním. Tak jo. Hackneme mainframe. OK, severely corrupted. Ajajaj. Servery nám zhoří. Musím se hacknout nějak do mainframeu a přidat hasičák. OK. Doufejme, že servery nezhoří. A! Ah. Slays do a torture method tier list. OK. Tohle to je razantně jiné od toho, co jsme tady dosud měli. OK. Egyptské ruiny. Tam byly nové. OK. You just saw my part, best one. Sadly, our time is up. 69!
Tuhle část mám pocit, jsem viděl někde, nevím, jestli to bylo na Twitteru, ale tady se jí moc líbila. Ano, tohle bude asi moje nejoblíbenější. Zatím ze všech. Ano, tohle jsem přesně viděl na Twitteru. Tohle to je strašně cool gimmick. OK, gameplay. Já už jsem... Tohle mi dává takový nightlight vibe. S gameplayem už jsem... A radši ani nebudu hodnotit. Tohle bude bolest hrát. A jestli mluvíme o deku, tak tohle je určitě moje nejoblíbenější část. Nádhera. Nádhera. Strašně cool. Life is in the air. Ne! OK. Čauky mňauky. No jsme teprve ve 3/4, ještě se mnou neloučí. Další hezká část. Hezký. Moc se mi líbí ten glow, ty invisible bloky. Červené, připomíná mi to Bloodbath. OK. Tohle se mi moc líbí. No, po té krásné části je tohle trošku horší, ale ojojoj, já nebudu mluvit vůbec o gameplay. Bejvka. OK, ale ještě nejsme u konce, tak proč to zpomaluje trošku? Tak teď už to nespomaluje. Aha! Je tohle to je celkem cool gimmick. Typuju, že máš kliknout s těma kolečkama. Wow. Šílený. Ajajaj. 90%. Poslední desítka. Song končí. Tohle ten gameplay. Já doufám, že tady nebude ještě další drop. OK, tady už máme na závěr něco jednoduššího. Trochu. Posledních 5%. Pozadí moc hezký, strašně se mně líbí. Efekt. 4%, ty barvičky jsou nádherný. Nádherný komba. This is it. You're at the last part now. Já jsem si vůbec nedíval na jména. Revert, vzpomínám si. Brutal. Jalon, neznám. Truller, ano. Neznám. Znám. OK. Ukažme se.
Tohle to je nádherný to pozadí, to jsem viděl taky na Twitteru. Boom, ten nádherný blending. Aha, už jsme v 99. Ajaj. The flames are still burning. The trilogy might be over, but your will to go outside shall continue. No to ne, dotknout se trávy. Konec. Nejsem v dedikatech. OK, tohle bylo šílený. Já vůbec nevím, co mám říct, mám dopité skoro tady šampáňo. No, gameplay, jak jsem říkal, nebudu hodnotit tohle, to hrát, to bude opravdu bolest. Brutále, doufám, že to verifyneš, tohle si neužiješ. A tedy deko. Myslím si, že se to vrací ke kořenům. Ligmo bylo hezky nadekorovaný, oproti Freedom 60 je tady vidět, je to shitpost kola. Tohle se opravdu povedlo. Je tady pár strašně hezkých částí, pár míň hezkých částí, takže můj rating. Mám chuť na takových 9 z 10. Je hezký se na to dívat, ale hrát to vůbec nebude příjemný. Je to strašně moc na paměť, v nějakých částech na vůbec nic nevidíš a ten gameplay sám o sobě prostě... Ale jinak to je prostě úctyhodný. 17 minut dlouhý level. Určitě přes 100 000 objektů. Je to šílený. Chtěl bych všem pogratulovat, že tohle to dokázali, že se to podařilo mergenout a úplně šílený. Určitě to vyzkouším, jak to vyjde. Ale já teda doufám, že jste si užili dnešní video. Nemůžu se dočkat, až tohle vyjde, tohle bude velký. Chci udělat i fanart pro tenhle level a vůbec se mi to určitě nepovede. Budu muset prostě použít představivost. Tady není žádný film. Uvidíme, co vymyslím. Uvidíme se u dalších videí. A čau. 31 seconds. Auto sequence start.